Ahoj, já vás vítám u vlogu z Vranova. Takže ano, jsme na dovolené s rodiči ve Vranově a tohle bude takový jakože sestřih. Na videu uvidíte určitě různé videa, fotky a tak dále. Tak je tady strašné vedro a teď jako já tady sedím, jak to říct, v horním patře prostě a je to strašné vedro. Líbí se mi tady hodně. Já mám ráda cestování po Česku a jakože objevování našich památek českých. My jsme tady teda u vody, máme tady loďku a jezdíme teda po Dyji. Ta řeka je tady hnedka minutu od tvojho baru. Tenhle vlog točím dneska je úterý. Zítra ve středu by měly přijít bouřky, strašně by mělo pršet a jako ochladit se. Úterý, takže cvičila jsem tady zatím jednou. A jednou jsem byla běhat, což teda jako, to bylo tak, že já jsem stala asi ve 4:40 a prostě v 5 jsem šla s bráchou běhat. A v přehradě, jako v Ranovské přehradě jsme byli dvakrát a taky se mi to hodně líbilo, ale čekala jsem to trošičku jiné. My jsme byli v takové zátoce. Takže asi někde jako kde je hlavní místo, tak tam asi bude víc lidí a více těch věcí. A já už vám teda teďka pustím ty věci a to je teda všechno. You more.